Takže dobrý večer, je 14.8.2015 a večerníček ze Štěrů, klasika, počasí, výstupy, zajímavost. Počasí tak nějak kolem 30 bych tipl, jo, dobrý to bylo, občas zataženo, větřík, dobrý, super. Výstupy 4 jsem fakt moc rád, dneska jsem to fakt drtil až od 12.30 a že jsem skončil skoro dřív. A je to asi tím, že jsem dneska celý den poslouchal rádio. Občas mám prostě takový den, kdy se fakt chci izolovat úplně od lidí a moc doporučuju dát si prostě rádio a třeba běhat, já nevím, co děláte, chodíte, jo, a choďte, jo, a prostě buďte venku, jo, a poslouchejte si jenom to rádio, třeba 2-3 hodiny v kuse, jo, protože se úplně oddělíte se od toho světa. A zaprvé jsem si vyjasnil spoustu různých věcí, vybavil jsem si spoustu věcí SMS-kama, pak i telefonem, jo, něco v e-mailech, jo, udělal jsem spoustu práce, nikdo mě neobtěžoval, jo, a jenom proto, že jsem prostě sjel prostě svoje, jo. Jako fakt je hodně praktické občas se úplně odpoutat, jo, rádio je naprosto skvělá věc, samozřejmě myslím tím rádio hudební, jo, ne nějaký bláboli, jo. Ale prostě hudební rádio, já tady nemůžu teď říkat, jo, ale mám jedno dost oblíbené pro jejich hlášky a je to prostě fakt super, jo. Takže doporučuji občas na cestách nebo na výšlapech nebo na přichození do kopce, dejte špunty, jo, rádio, jo, jenom se budete chlámat prostě, jo, na ty lidi, je to prostě bomba, jo. Takže zdraví vás Michal Křenek alias Ještěber a mám takový fajn náramek. Kdyby vás cokoliv zajímalo, pište, lajkujte, sdílejte, budu moc rád a já se prostě vracím úplně do dětských let. Chození do kopce mě neuvěřitelně očisťuje, očistilo, přitom člověk jako si užívá, jo. Není to vůbec, že by se nějak omezoval, ba naopak, vydrží daleko déle, daleko více, jo. Jsme prostě stavení na pohyb, jo. Jednoznačně už to mám jako dané, už to prostě vím, že tohle chci dělat do budoucna pořád. Pokud budu zdravý, doufám, jo, na dřevo zaklepat. A kdybyste někdy chtěli dát výstup nebo cokoliv, ozvěte se, fakt se nebojte, napište, jo, já jsem člověk, který si myslím, že se s ním dá cokoliv dohodnout, jo, budu rád, když budete lajkovat, komentovat, jo, cokoliv, prostě, mějte se fajn a někdy na Ještědu nebo na jiném kopci a rádio, fajn věc, moc děkuju. Jako jo, dneska jsem si to užíval díky jednomu rádiu úplně, úplně super. A já to řeknu, Evropa 2. Jo, Evropa 2, prostě špica. Špica, jako jo. Díky moc z Evropy 2 lidem. Díky, čau.